Rázyho, že videjka, dneska tady máme další brýku z Farming Simulator v Minecraftu a dneska máte se rozhodně na co těšit, lidi, protože dneska, jak vidíte, už jsem docela postoupil. Mám tady 37 kojdu, uh, no, lávový pěny, můžete si říkat tomu, jak chcete. Mám tady docela, docela dost, protože ty kráso, abych se přiznal, dost se mi daří. Musím říct, že jsem postoupil docela dost, nebo docela. Trošku jsem si to rozšířil. Máte se rozhodně co těšit, až, až to uvidíte. Dneska bych chtěl rozhodně koupit nějaký nové věci, jako co se týče třeba například nějaký zvířat, aby jsme mohli koupit. Mohl by se koupit zase nějaký slepice, samozřejmě, protože ty slepice by se celkem hodily, aby nám snášely zase nějaký vajíčka. Mohli by se koupit i samozřejmě nějaký nový stroj. Že třeba já nevím, nějaký ten harvester nebo co takový, aby jsme mohli koupit. A teď lidi čučte. Jak jsem si už rozšířil svoje pole kolik už tady jsem dal těch semen. Čučte, tě, já to kolik to tady mám, ty krásno, má farmářský král. V pozovkách, jo, v pohodě. <laughs> ne, fakt jako musím říct, jako docela dost takhle je. A myslím si, že asi nejvyšší čas teda na to, aby jsme teda momentálně si šli koupit nějaký nový stroj, protože mám 37 coinů, mám tady ještě nějaký taky obilí, co bychom mohli právě prodat. A já ani v podstatě nevím, kolik to stojí, takže jdeme se rovná to kouknout a jsem celkem zvědavý, kolik si toho dneska koupíme, co všechno dneska uděláme, bude toho dneska podle mě hodně. A ještě předtím, samozřejmě pokud se vám budeme jak chcete další díl z farming simulátoru Minecraftu, určitě tam dejte ten like, a když tam bude na 100% třeba 800 likeů, jako vždycky. Bude to vážně epický a já budu spokojený. A vy budete spokojení taky, protože budeme mít, mít další videjko. Ale ještě předtím, co za chatě přemýšlím, mám tady 50 pšenice. No, to, že to tady jakhle můžeme seberu, tak se mi to momentálně moc jakože asi nezhodnotí, jakože bych si takhle sebral pár, ale no nevadí, aspoň něco si takhle tady seberem, aby se neřeklo, abych se mohla už dělat zase další pšenice. Tady se takhle ještě uděláme trošičku políčko a dáme si sem jedno semínko, jo jsem retard, mohl jsem si toho tam dát potom možná víc. Ježíš Maria, dnes semeno, Boha. Takhle šubil tam a je to v pohodě. Tak jo, jdeme si tam teda kouknout. Jsem dost zvědavý, co v podstatě si můžeme dneska koupit. Teď to ty, toho hlavně prodáme a možná bychom si hlavně mohli rozmnožit ty naše krávy. Já jsem na ty krávy nešmatnul od minule vůbec. A mohli bychom je právě rozmnožit. Celkem se na to docela dost zvědavý. Hlavně budeme mít samozřejmě nějaký ty výkaly z toho. Vejce, ano jednoduše. OK, hala, jsme teda tady. Uh, k čemu je vůbec toto? Kompozit bin, sněhovou kouli s můžeme vytvořit. Vůbec nevím, k čemu mi to ale bude. Možná to potom můžeme prodat. Vůbec nevím. A nevím. Deme jdeme to teda sem. Grocer, tady teda můžeme dát uh, ty naše pšenice. To tady budu muset nechat, bohužel. A jo. Kolik teda máme? Máme 52 coinů. To už je celkem, abych se přiznal dost. 52 coinů, to je hodně dobrý. Hele, mechanist. OK, tady mám ještě ten tutoriál, to ještě takhle jako můžu dát tady, aby jsem to měl odkliknutý. Mechanist, co si můžeme koupit? Můžeme si koupit traktor. OK. Uh, trošku větší právě. Tady to je teda takový ten, ten, co jsme měli minule, tak to je takový ten pomalej, tenhle ten je rychlejší na 100 pro. A můžeme si tady potom koupit buď tohleto, to to momentálně máme. Co je sakra tohle? To bude puť. To bude buď, buď to. Uh, to nebude harvester, to není. Harvester je, myslím, že až tady dál. Nebo taky ne? Tohle to je harvester, ne? Že v podstatě uh, sebere všechno, co tam je momentálně vyrostlý. Mám takový do, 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 dojem, že jo, tady máme dokonce i auto a letadlo. OK. No, to je docela zajímavý, slza jasa. Diamant, hej, tady těch věcí fakt jako je dosá hrozně moc. A já vůbec nevím, k čemu ty věci jsou. Jako vůbec nevím, počkej. Enemy handbook, ranching, farming, ma machine handbook. Ha, tady máme teda, možná tam budou obrázky. Ne, tak jinak. Plow uh, to tow, attach to a tractor, and it will uh, each behind you as uh, till. Jasně, yes, tohle to máme. Planter, hele, attach to a tractor and you will plant crops behind you as you drive, you uh, use a uh, weed, seed, beetroot, blah, blah blah on the planter uh, to set the crop it plants. Jasně, takže planter, ten si můžeme koupit a tam prostě tam, kudy my pojedeme, tak tam se budou teda sázet nějaký věci. To bude dobrý. A baler tow to attach to a tractor and drive the tall grass to create hay bales. Ok. To je docela zajímavý, to můžeme taky dát páně traktoru a z tohle se nám teda udělají kupky sena, to se docela jakože hodí. Fly around your land, drive around your land, color cycle, customize your truck, jo, já syl, že si můžeme customizovat barvu, upgrade kit, upgrade the range of your planted or plant tow. Ok, to by se taky možná mohli použít. A pak tady máme ten harvester. Will help you clap full grown crops. Jasně, to známe. Tak jo, uh, uděláme to teda jednoduše. Já si teďko ještě nekoupím žádnou věc. Já si spíš koupím teda uh, nějaký ten... Rancher? Uh, jo, my si koupíme teda nějaký ty zvířata, jo. Koupíme si teda asi uh, slípku za 8. Koupíme si dvě slípky tej tam teda budeme moc rovnou dát a vezmeme si samozřejmě ty vajíčka z toho. Což bude docela taky zajímavý. A potom si koupíme teda nějakou novou věc. Možná ten toho sídra bychom si možná mohli koupit, nebo něco je takového, ještě nevím. Tady máte další slepičku a tady další slepičku. OK. Mám tam nějaký vajíčka? Pět vajíček tam máme, dobře. Ty vajíčka já můžu prodat. Jdeme se kouknout vůbec, jako jak to funguje. Jak můžu prodávat ty vajíčka. Uh, předpokládám, že asi tady u toho grousera zase. Uh, vajíčka, vajíčka, vajíčka. Vajíčka tady nejsou. Tak to bude tady u Bačera. Osm uh, vajíček za jeden coin. No, tak to se mi celkem moc nevyplatí, celkem prd, ale nevadí. Uh, co si teda koupíme? Můžu si koupit teda nový traktor, anebo si koupíme teda ten tuto tu věcičku. No, já si asi koupím tohleto, no. Koupíme to, jo. Takže mám to konečně v ruce. Já jsem teda docela dost zvědavý, jak to teda funguje, abych se přiznal. A je, je, už tady zase začíná být ty se koukám, že za chvilku tma, no uvidíme, jak to dopadne. Možná bychom si teda mohli spíš ušetřit dneska na ten nový traktor, když jsem si chtěl koupit právě nějakou novou věc. Takže pokud se mi to podaří, tak si nějaký ten nový traktor teda asi koupím. Bude to asi pro mě dobrý, bude to celkem sranda, si myslím. Nebo uvidíme, co to teda je, tady ta věcička, jo. Tady to teda dáme pryč. Dáme tady toho tu věc, protože to bude ten planter na 100% to bude planter, hele. Šup, mám to připojený, pecka. A co teďko s tím máme teda dělat? Počkejte, musím teda pravým tlačítkem na to, aby to teda, když to by to byl... Jo, hej, je tu planter, fakt že jo, kámo, čuš na to. No má teda, asi v tom teda jsou ty sídy už má zabudovaný, aspoň teda já předpokládám. A rovnou, když teda přes něco přejedeme, tak automaticky se tam teda ty sídy dají, jo. Teda já v to aspoň doufám. Vezmu si tady takhle tu motiku a zkusím to schválně tady takhle celý oplantovat, jo. Uvidíme, jak to bude fungovat. Doufám, že to bude fungovat tak, jak si myslím. Tak, dojedeme tam tím traktorem. A jestli se tam rovnou zasadí semínka, tak já budu happy, jak, jak já nevím. Aha, no, tak. Prej asi ne. Možná ty semínka musí mít v ruce. Já, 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 nevím, jak to funguje, hej. Počkej, uh, F5 si dáme. Uh, vlezeme sem. Tej, jo, dobře, nějaký semínka, už jsem tady takhle sebral. Jedno semínko si nechám u sebe. Takhle vždycky to takhle uh, zadělám, hej. Abych to takhle měl udělaný. Nádhera. Dobroš, tak musíme nabrat právě nějaký ty semena, aby jsme právě potom byli teda schopní, uh, když tak to tam jako nějak dát, no. A pokud to teda fungovat nebude, tak to bude pěkně prd, ale podle mě by to měla být ta věcička, co tam jako by byla napsaná, no. Já v to teda aspoň trošku doufám, protože... Prostě, jestli to tak není, tak to je špatný jak sviň. Ale ok, mám teda 13 uh, seedů. Tak to schválně rovnou zkusíme, jo. Vezmu si seedy. Wow. OK, tak tohle jsem nečekal. Automaticky se tam teda hodí na to takováhle věcička. A rovnou teda můžeme jakoby jet a ono to teda automaticky teda bude sázet ty semena? Hej, vážně, že jo? A vy nemusíte mít ani prostě jakoby, že ono vám to nebere, víte co? Neberou se vám, neubíraj se. What? Tak to, to je dobrá věc, jak sviň. Takže já si můžu normálně tady prostě tím traktorem udělat jednoduše prostě řadu. A prostě... Wow. Počkej, já tady z toho vylezu. A... jo, tohle dáme pryč. Toto já si vezmu takový do ruky, dáme si tam k tomu tuhle věcičku. A tady si asi teda uděláme jednoduše prostě celkem dost velký pole, aby jsme tady mohli zasazovat věci. A já to chci schválně zkusit, ten planter, lidi. Já ho chci zkusit, jestli to bude fungovat tak, jak si myslím. A jestli se mi schválně odeberou i další nějaký ty... Uh, nějaký ty sídy uh, z inventáře, nebo ne. To mě docela dost zajímá. Uvidíme, jak to teda bude fungovat. Tak, hele, jdeme to tam teda připojit. Dej mi to sem. Hodím tam tenhle, ten teda, ten planter. Zároveň teda na to hodím teda ty sídy. A jdeme na to, jdeme teda sázet pořádně. Zkusím úplně to samý, že jako budu se tam točit do klečka jak Magor a jo. Čučte na ty sídy a fakt mi to nic neubírá lidi. Tak tohle je největší topka, co může být. Vy prostě vám stačí jeden seed. A ten vy můžete automaticky prostě jenom tím na to kliknout a už se to začíná všechno, všechno plantovat samo. Tohle je neskutečný lidi. Jako, sorry, tohoto bych normálně potřeboval uh, v nějakým Minecraft sérii, prostě, nebo v nějaký mo nějakým modovaným uh, uh, světě, prostě, jenom prostě, že si přijdete s traktorem a jedete si prostě, už to plantujete. Tohle je fakt pecka. Tohle se mi vážně líbí. Normálně zírám Ty ráso, To je pecka. A ještě jsem pak zvědavej na ten harvester, jako jak bude fungovat. Ten teda, ten bude taky luxusní, si myslím. No. Dobrý, takže tohle co jsme teda zkoušeli a já si myslím, že je momentálně nejvyšší čas na to, aby jsme si teda momentálně mohli teda ušetřit na, na ten větší traktor, který je teda za 32 těch coinů. Na to si ušetříme celkem v pohodě si myslím, takže během chviličky a tady jenom ještě na plantu právě tady ty sídy poslední a jsem na to hodně zvědavej Jsem hodně zvědavej na to, jestli uh, bude rychlejší nebo ne. Protože jestli bude rychlejší, tak to bude velká topka. Tak, hele, naplantoval jsem to. Těch je to během chvilky. A nemusíte nic dělat během potom jakoby dál. Dobrý, jdeme to rovnou koupit. Ještě, ještě co, vím, takže bychom si, říkáte, vlastně ještě nemůžu koupit, že jo, a nemám dostatek těch coinů. <laughs> Taky dement, myslím už na všechno ostatní, jenom prostě na prachy, abych už to měl hotový, že jo, <laughs> hruzáně z tohleto, uh, dobrý, tak to teda můžu takhle ještě tady zasadit, aby jsme to měli takhle hotový, uh, já si myslím, že po tom, co to tady takhle nazbírám, tak uh, no, nebudu mít dostatek coinů asi ještě, ještě asi nebude mít dostatek coinů, to je pěkně na prd. Pak to budu muset asi nějak potom ještě střihnout, aby jsme si ty coiny, když tak nějak vydělali, protože tohoto fakt je na prd. Tohoto ještě bude na dlouho, hej. Ale tak nevadí, uděláme to jednoduše. Já si uh, za chviličku dojdu ještě to, za krávama. Protože krávy nám samozřejmě dlužej ještě nějaký ty jejich krásný vejce, jak je známe z minulého dílu, že ano. A ty vejce normálně prostě potom prodáme. No, prodáme. Použiju právě na tohleto harvestování, aby jsme prostě mohli z toho mít pořádnou kupu toho obilí. Takže jenom se teď momentálně zajdu. Koukneme se tam, jestli tam teda máme dostatek nebo nemáme. Vezmu si možná i nějaký vajíčka, to by se teoreticky taky tam mohli nějaký najít, uvidíme jak to dopadne. No ty kráso, tady toho je. No to si děláte srandu 9. Ježíši Kriste, vy jste tady jenom se podělali všichni, ne? Ale jenom tam ty. To je zajímavý, ty kráso. Jenom oni, jenom ty kluci se podělali. Hodně divný. Lidi, ono to vypadá, jako kdyby toho, ho to posedl démon, ty kráso, jak se to furt takhle hejbe, prostě přijde jak kdyby to prostě posedl démon, hej. Hele, jdeme to tady takhle krásně udělat. Šup. Dobroš, ještě sem. Ty krásou už to celý máme. Ty má, to je paráda, vy si to takhle jenom tak prostě uděláte a už můžete mu krásně sklízet. Teďko vám řeknu, že my budeme mít tolik pšenice, že se z toho má poděláme. Šučte na to, ty kráso, kolik ty pšenice máme. Osobně teda ale nevím, kolik si z toho vyděláme, ale doufám, že to bude dost. Protože já chci mít alespoň těch 32 z toho. Ty kráso, tolik pšenice. Fakt nádhera. Šuč, tá to, ok, takhle ty kojny vezmu. No ty kojny, ty sídy. A já to asi momentálně teda tady asi zadělávat nebudu, protože přece jenom mám momentálně ten sídr. Takže mě stačí prostě jenom přes to před a mám to hotový. A mě nemusím, nemusím ty seedy jako nějak ani řešit, že mi stačí jeden sít a Mám to všechno hotový, takže tyhle ty CD, co v podstatě máme, tak my je můžeme taky jakoby prodat, ne? Uděláme z toho nějakou tam tu, kaši, nebo co jsme to tam viděli, že jo? Vůbec to nevím, co to je, ale rovnou se na to koukneme a zjistíme aspoň, co to je, hej. Tak, uh, už jsem tady skoro, hele, šup, nazdar. A... Tady to teďko vezmeme, dobrý, krása, ještě vem si tady toto a jo, tamhle teda máme kus ještě, ale to už momentálně kašlu. Uh, kolik toho teda máme? Wow, Jeden stak, druhý stak, třetí stak, čtvrtý stak a dalších 20. A těch seedů mám strašně moc. Takže myslím si, že to mi vydělá dost. Tak jsem tady a rovnou asi uděláme, nebo ne, ještě nebudu dělat ty seedy. Jdeme tady k tomu grouserovi. A uh, jenom tady na se na to kouknem, tady můžeme kupovat nějaký teda věci, nebo dobře, tak to co jsme tady již tak vytvořili, tím teda tam nic nemám, tady mám jediný tyhle ty, uh, tu pšenici a koukám, že s tou pšenicí si na to krásně vyděláme lidi, čučná to už máme 37, nádhera, další čtyři pšenice jen tak prostě do sbírky, tak, úžasný. Za to já jsem krásně spokojený. A teďka se podáme k tomu traderovi, protože mě osobně zajímá. Uh, tady máme, že jo, tady je to takovýhle kompost, jo. A já nevím, k čemu nebo na co můžeme použít tady tohle ten kompost. To by mě fakt jako docela dost zajímalo. Máme nějakou truhlu, butcher, to asi těžko, rancher, možná tady, taky ne. Mechanist, to těžko bude. Co tady máme u bačera? uvidíme co tady najdem, taky ne, a tady tohle ten Trader, ten to taky nemá, myslím, že. Uh, ne, nemá to tam, a co má tady ten Grocer, nemá to Grocer, nemá to Grocer. Jako, vůbec totálně nevím k čemu tady tahle věc, tady ten kompost je vůbec, jo. Takže, já tady můžu mít udělat takhle sněhový koule, nebo ty, z toho kompostu, krásně. A rovnou to asi zkusíme, třeba je možný, že nám to prostě zkompostuje nějak jakoby ty naše věci. Já vůbec jako totálně nevím, k čemu to může být, jo, ale zjistíme to hned, jo. Hele, ještě tady mám, čekám, ještě, ještě, mám stack semínek jedných, takže já si to s těch uděláme, díky. Máme teda 38 a jdeme si teda koupit u toho mechanista lepší traktor. Hele, šup, dej to tam. Nádhera, máme teda traktor a jo, jsem dost vědavěj, jak je rychlej. Teď to rovnou zkusíme odsud, ne, ale ještě asi nejspíš spíš si spíš uh, vyspíme. Jo, prostě tady máme na to světlo. Tak, krása, konečně jsme teda vstali z postele a uh, jdem to tady položit. Čus hele, bum! Je to tady. Krásný traktor! Yes! Je to tam. OK, tak jak je to rychlý. Uh, Okej, okay, no, já jsem si myslel, že to bude daleko rychlejší, jo. Ale, myslím si, že to je, je rychlejší. Myslím si, že to daleko rychlejší je, než co jsme teda předtím měli, jo. Neříkám, že ne. Ale i tak mi to teda přijde dost pomalý. <laughs> Bože, proč je to tak pomalý, boha, to je hrozný. Ale tak, hele, lidi, uděláme to jednoduše, jo. Uděláme to jednoduše. Na jednom traktoru budu mít sýdr. Na druhém traktoru, počkej, kam ten náš traktor tamhle. Na druhém traktoru budeme mít tenhle ten, uh, jak to říct, takový ten, taková ta věcička, co vám to prostě jakoby uh, umožní, abyste mohli právě mohli tam něco plantovat. Takže budeme mít v podstatě dva, máme dva traktory. A v celkem jako na pohodu, abych se přiznal, takže to tady normálně takhle to placenu, čus. A uh, jo, celkem easy. A já jsem demen, že jsem si všiml teprve toho teď, to nemusím celou dobu obíhat a můžu kdykoliv jít tady tudy, že jo. Tak jsem vážně demen, že tady vždycky obíhal jako kokos. Hele, k čemu je ta sněhová koule? To mě dost zajímá. Skválně, hele. OK. Tak to jsem netušil, že nám to takhle krásně skoro celý pole, no celý pole. Větší, daleko větší kus nám to prostě udělá. Hned, automaticky. To je hodně dobrý. Tak tohoto jsem fakt nečekal. Dobře, no tak tohle se bude využívat jako na 100%, to vám říkám rovnou. To budu využívat hodně často, ten kompost. Wow. To je fakt paráda, to už abych si šel koupit možná ten uh, Harvester. Ty kráso. Ne lidi, Harvester ten si koupím až příště. Protože to by nebylo fair vůči tomu, že jako prostě aspoň uvidím, že jako se vám to prostě bude líbit nebo ne. A jestli chcete opravdu další díl s tím Harvestrem, tak mi to napište do komentářů. Protože takhle jednoduše uvidím, že prostě vy chcete další díl s, prostě s farming simulátoru. Fak je to topka, já musím říct, že jako ta mapa se mi hrozně líbí. Čučte na to. Fakt je to topovice. Tady to rovnou vezmi celý, krása. Jako ten Harvester se by se hodil, jo, to ne, že ne, ale Zatím si to udělám takhle s rukama, jo? Takhle rukama to prostě udělám celý a bude to v pohodě. Tak, vem to ještě, kolik schválně by mi zajímalo, kolik z toho dostanem. Dost mě to zajímá. Schválně, dělej ještě, vsekej to. Tak, paráda. Všechno to seber. A uvidíme, uvidíme, určitě tam ještě mám jedno a tam v dálce něco na to kašlu. Tak, no do a kolik to máme? Wow! Stak, stak, třetí stak, čtvrtý stak, pátý stak, pátý stak a půl. A mám na těch sebenů. Ty kráso. Ty já toho mám. Wow. Aby se přiznal, nečekal jsem, že toho budu mít tolik. No lidi, já myslím, že pro tohoto videjko to bude asi stačit. V příštím díle si koupíme na 100% harvester, protože budu na to mít spoustu peněz a konečně bychom teda už mohli rozjet na tu farmářskou uh, výrobu, co se týče uh, těch uh, zvířat protože to s těma zvířatama tam zatím teda nerozjíždím vůbec. <laughs> Stydím se trošku za to, ale tak nevadí. i e, když to ani tak nějak jako by prostě není potřeba, ty zvířata jsou takový že na okraji, na okrasu mi přijde. Vůbec jako můžu si vybrat, že buď se budu starat o zvířata, nebo tady se budu starat o, o rostlinky. Já si spíš starám o rostlinky. No ale ok, já myslím, že pro dnešní video to krásně stačí, doufám se vám líbilo, Pojďte like a my se uvidíme někdy příště a když tak, čus.